Ta první básnička se jmenuje Mat. Nemohu-li tě objímat, jak slabý sobě zdám se. Tou láskou jsem dnes dostal mat. A při muzice brámse jsem ztracen ve hře šachové. Si všude, v každém poli. Dáma v postoji matovém, co prožívá svou roli. Na tebe myslel jsem si blout prvního od pohledu. Chtěl jsem tvá přání uhodnout a říct, co všechno svedu. Za náznak tvého úsměvu jsem zavřel brány pekla a pocítil jsem úlevu, že jsi i hned neutekla. Teď obklopuješ moje já, jak zhasínadlo svíci. Snad zbláznil jsem se docela. Jsem vzhůru nebo spící? Jsi v skutku všude kolem mě uchvátila svou duši. Šílené nebo dojemné? A jak ti to zasluší? Jsem s tebou spojen bytostně, spíš vyrval bych si srdce, zpřetrhal struny na loutně, polámal obě ruce, než abych přestal milovat mou dámu v bílém poli. S větrným mlýnem chci se prát, či moře zbavit soli. Jsem ve tvém těle uložen, jsem součást tvého bytí. Od nepaměti uděl žen bez šance odejíti. Však kdybych musel odejít a vyrvat kořen z hlíny, jak zašlapat mám prostý cit a přenechat tě jiným. A tak tu stojím, padlý král v životní šachovnici. Pěšák i střelec se mi smál, i spolubojovníci. Netuší všechny figury, co s tebou spojuje mě, že jejich smíchu navzdory se s námi pohla země.